Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, kolegové, vážená vládo, já mám návrh změny programu, který původně vůbec nebyl na tuto schůzi plánován, a to proto, že se obávám a nejsem si jist, zda večer bude schválená schůze o imigrantech v 18 hodin, tak bych chtěl navrhnout změnu programu již teď, nikoliv přímo k těm imigrantům, ale k daleko důležitějšímu problému, a to vůbec k setrvání České republiky v Evropské unii. Myslím si, že je čas začít diskutovat o těchto alternativách. Já jsem připravil návrh usnesení a... Prosím o klid. Poslanecká sněmovna jedná o programu schůze, a pokud se chcete někdo vyjádřit k návrhům jednotlivých kolegů, tak se přihlašte, já vám udělím slovo. Máme na to půl hodiny, mimo jiné, podle jednacího řádu. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji, pane předsedající. Dovolte mi přednést návrh usnesení. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky považuje problém nelegální imigrace za zásadní ohrožení bezpečnosti České republiky. Odpovědnost za tento stav nese politika a fungování Evropské unie. Poslanecká sněmovna, vědoma si odpovědnosti k občanům České republiky, vyzývá vládu České republiky k přípravě zákona o referendu, kde občané České republiky budou mít možnost vyjádřit se k dalšímu setrvání naší země v Evropské unii. Tedy tím končí toto usnesení, tedy nikoliv my, ale občané České republiky. Dovolte mi, já mám 5 minut na to, abych to zdůvodnil, dovolte mi, abych velmi krátce odůvodnil toto usnesení. Ještě před několika měsíci jste se smáli a žertovali o kebabu. Stejně tak, jak jste se smáli před chvílí, když jsem toto usnesení navrhl. Napříč politickým spektrem Tomio Okamura byl vláčen vašimi médii a moji bývalí kolegové v Úsvitu si začali nad radikálem Okamurou umývat ruce a rozjeli puč. Dnes už vás smích přešel. Nelegální migrace je vážný problém a vyžaduje zásadní kroky. Nepomohou líbivá slova, je čas pro činy. Za nelegální migraci je zodpovědná politika a fungování Evropské unie. Jde o prokazatelný fakt. Státy Evropské unie se podílely ozbrojenou akcí na destabilizaci ve Středomoří. Tato destabilizace zesílila celý problém. Jsou to orgány Evropské unie, Europarlament a Evropská komise, kdo podporuje řešení nezákonné imigrace na úkor členských států. To oni onen problém způsobili a to my za něj teď máme zaplatit. Evropská unie podporuje dlouhodobě multikulturní koncept Evropy. Tento koncept je Ještě jednou vás přeruším, pane poslanče, a požádám kolegy o klid. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, přál bych si, aby pokud máte jiné téma, než je program dnešní schůze, jste své diskuze přesunuli do předsálí. A to včetně pana ministra. Prosím, pokračujte. Děkuji, pane předsedající. Evropská unie podporuje dlouhodobě multikulturní koncept Evropy. Tento koncept je nebezpečnou ideologickou vizí, která vybízí národy Evropy k rezignaci na vlastní budoucnost. Jde o falešný projekt jednotného euronároda, kde imigrace má být tavícím kotlem, ve kterém zmizí národy Evropy. Problém nelegální migrace jde logickou a zákonitou součástí systému budování superstátu s názvem Evropská unie. Nejde o havárii systému, jde o průvodní jev jeho stavby. Naši občané mají plné právo na odpor k tomuto plánu. Měli by cítit podporu nás poslanců a samozřejmě vlády. Proto musíme jednat a jednat o řešení podstaty věci. Občané musí dostat příležitost si svou budoucnost zvolit za férových podmínek. V referendu o vstupu do Evropské unie byli oklamáni. Tohle, co nám dnes Evropská unie skutečně přináší, to nikdo z nich nechtěl. Lisabonskou smlouvu jste jim vnutili a neptali jste se jich. Je fér nyní dát možnost občanům hlasovat, protože teď ví, jakou budoucnost jim připravují v Bruselu. Řešení nelegální imigrace znamená ukončit členství v projektu superstátu Evropské unie. Legitimní je v tomto případě pouze vůle občanů. Podpora předloženého usnesení o referendu sněmovnou je k tomu první krok. Děkuji za pozornost.